palivo šlo až o spolehlivé a oblíbené stroje. Bez níž si nebylo možné silnou nákladní dopravu v 70. a 80. letech představit. Lokomotiva T679 1600 je posledním dodaným kusem. Pochází z roku 1979 a jezdila v depem Vršovice, Kladno a Sokolo. Československé dráhy celkem 601 kusů a tohle je poslední dodaný kus z roku 1979. Vršovice, Kladno, Sokolov, tam Sergej působil a myslím si, že stále je ve vynikající kondici. Podle mě se ani dnes nechal zahombit svojí silou. Tak tedy mávejte teďka chlapům do kabiny, to je já jsem nejsilnější, možná ani ne nejrychlejší, ale nejsilnější. To prostě z té lokomotivy je cítit. My to cítíme Sergej podle zelenu a samozřejmě podle motoru a všeho okolo. Je opravdu jeden nejsilnější. To je T679-1600, to je Sergej! Yeah!
89 1600 jedna z nejsilnějších lokomotiv, kterou vám tady představujeme, možná nejsilnější. Tleskáme, děkujeme, zdravíme do Karviné.